Jerem do tu. Tu tu. No teď já musím spravovat. Tam mi to pojď, no tak se to... Tady jdu. Jdeš řídit to? Ne, tady jdu. Dani, kam jdeš? Jedna zaměstna všechny. Pápa. Pápa jede do Trutnova vláčkem. Už to spravil. No, tak už nic nedělej, když jedeme. Všechny do Trutnova.